quello di essere. Minchia, manca Irenka, tac, giusti, andiamo a mettere più profilo, boom, tady je náš lenochod s bambulou. Pohodě, kdyby máš čas, tam nepospíchej, děrky si nikam neutečou, jo. Taky po tom gulášu, až jsi neblech. Pohodě, nemusíš mávat. Ahoj. Tak ještě se natáhnu já a bude to komplet. Beru tě zleva. Ajoj. Tak.